A se mnou ve studiu předseda hnutí Přísaha Robert Šlachta. Dobrý večer. Hezký večer, děkuji za pozornost. A Martin Šmarc, komentátor CNN Prima News. Dobrý večer, Martina, díky, že jsi tu. Hezký, i když velmi smutný večer. Pane Šlachto, na vašem profilu na Facebooku píšete 2 hodiny, které mohly všechno změnit. Říkáte tím co? Říkáte pozůstalým vaši milí, tady mohli být, kdyby policie nepochybila? Já už 21.12. jsem dával vlastně výzvu ministrovi vnitra, aby vysvětlil tu zásadní věc, která tam je. A ta zásadní věc byla potom, budeme pátrat po sebevéhovi nebo véhovi. A po mých 30 letech zkušenostech u policie vlastně, že jsem se zúčastnil takových akcí, ne samozřejmě s takovými fatálníma následkama, ale je to naprosto zásadní. Jinak se pátrá po sebevéhovi, jinak se pátrá po véhovi. Je to jiný nasazení, je to samozřejmě jiný prostředky se nasazují. A to je to zásadní a vlastně teď s tím přišla Mladá fronta dnes, že vlastně 13:23 už byl vlastně ten člověk už byl na fakultě, policisté tam byli taky a přesně to nasazení, to je to, co já říkám ty 2 hodiny. Já se ještě znovu zeptám, jste politik, říkáte, ty 2 hodiny mohly všechno změnit. Ano, naprosto. To znamená, že říkáte těm lidem, že mohli ti, kteří teď nežijí, žít? Já to říkám v tom, že by policie měla odpovědět, co ty 2 hodiny dělala, jakým způsobem dělala vše proto, aby tomu nepřišlo, nebo aby k tomu nedošlo, k těm fatálním následkům. A vlastně vidíme i od pondělí, co se děje po zveřejnění vlastně části toho usnesení, tak mě to dává za pravdu. To znamená, máme dost informací pro to, abyste tuto větu řekl. Máme dost informací pro to a náš pan ministr vnitra ani pan policejní prezident tyto informace nevyvrátil a nevyvrací, takže to dává jednoznačně za mě. Což je pravda, Martine, my jsme novináři, víme, co věty mohou způsobit, to znamená, pan Šlachta říká, víme dost na to, aby mohli padnout. Já musím říct, že mě strašně mrzí, co tady říká pan plukovník. Ano, ale dlouho jste s těmi policisty byl, víte, jak je to těžké, víte, že se dělají chyby, víte, že se dělá hromnou chyb, za které platíme miliony odškodného, to se prostě stane. A mně přijde neuvěřitelné, že jako člověk, který jsem laik, jasně, jsem politický komentátor, jsem člověk, který v policii dělal a nedělal jsem v policii, já bych si v životě nedovolil, tak jako vy, tímto ostrým způsobem odsoudit vaše bývalé kolegy, že udělali chybu. Vy dobře víte, že jste dělal chyby. Platíme miliony odškodné a to jsou ještě málo odškodné, protože u nás se dají málo odškodná. Ale za ten váš zásah prostě by se mohli platit klidně 150, 200, 300 milionů korun. Dobře. Zásahy stranou. A mě strašně mrzí, že vy jako člověk, který v té policii měl výsadní postavení, byl jste šéfem z jednoho největších útvarů. Mladí kluci, možná našich policii kvůli vám, že jste ten člověk, který zatočí s korupcí, s těmi lumpy. A vy dneska říkáte, vy jste ty, kteří to totálně podělali a posrali. A my sami se Pardon, hned vás nechám domluv, Martine, pardon. Můžu se k němu? Ale byste ministr vnitra, protože jestli já něco vyčám ministr vnitra, že se dostatečně nezastal. Ale ti kluci a policejní prezident čekali, že vy, jako člověk, který tomu rozumí, tak si zastanete. Ne, děkuji, Martine. Pan Šlachta má slovo. Pan Šlachta má slovo. Prosím, reagujte. Používáte expresivní výrazy a slyším, to není komentátor Prima CNN, vy jste komentátor pana Bendy a ODS. Takže používáte přesně tyto výrazy. Mlčte. Pardon. Martine, nechme to. Mlčte. Co tady vykládáte? Martine, prosím, je to neakceptovatelný. Pojďme, pane, necháme mluvit pana Šlachtu. Martine, prosím, buď profesionální. Můžu na toho člověka. Martine, prosím, buď profesionál. Pane Šlachto, reagujte, prosím, v klidu. Martine, prosím. Tady na toho člověka reagovat. Pojďme se bavit. Pojďme. Kdo začal tahat politiku? Úřad vlády a podobné věci. Nechme politiku. Takže se mlčte. Pardon, pánové, já navrhuji, abychom pustili znovu ten příspěvek, který jsme měli. Prosím, podívejte se. Tohle je rekonstrukce toho, co se odehrálo minutu po minutě.
Jsme zpátky, emoce jsou na pořadu dne, omlouvám se divákům a omlouvám se i vám, pane Šlachto. Zkrátka dobře, ta věc je citlivá, tedy pokud chcete reagovat na to, co tu zaznělo, reagujte tak, a pojďme se vrátit k meritu věci. Reaguji tady na toho člověka, já nebudu vulgární, tím, že jsem se v politice naučil být už jakoby trošku jinak, by to skončilo asi špatně.